Moučný červ, potemník nebo cvrček banánový. Nery nedala, ale nejsi daleko od pravdy. Česká vláda totiž zařadila tyto zástupce hmyzu na seznam brouků vhodných pro výrobu potravin. Ale na potraviny z brouky totiž narazíme v obchodech a Češi vynikají i v jejich chovu. Jestli vás zajímá, jak na jídlo z hmyzu lidé reagují, tak to teď uvidíte. Dali jsme jim ho totiž ochutnat bez toho, abychom je na nezvyklý obsah upozornili. Tradiční rybu tam upravují na nečekaně mnoho způsobů. Mezi ty nejoblíbenější patří třeba tatarák. No a gurmáni tam prý za kaprem jezdí z celé Evropy. Už za pár týdnů začíná slavný tenisový Wimbledon. Na jeho hladký průběh budou dohlížet stovky zaměstnanců a také jeden zvířecí, Káně Harrisova Rufus. Milovníci vedra teď můžou být spokojeni a podle všeho ještě nějaký čas budou. Ti, co upřednostňují zimu, ale trpí. Přesto na jedné věci se asi obě skupiny shodnou. Bez zmrzliny by to v těchto dnech nešlo. Staré dobré hity jako vanilková nebo čokoládová ale táhnou čím dál tím méně. V kurzu jsou naopak hodně netradiční příchutě i barvy. My vám teď představíme Martinu Bravencovou, Češku, která se ve svých 24 letech stala mistryní světa a o které se také mluví jako o naší nejkrásnější sportovkyni. Jak se s tím vyrovnává, jak to bude s obhajobou vysněného titulu a dokázal se kolega Daniel Brabec na prkno s motorem vůbec postavit? Podívejte se. Aleš Vašíček natáčel s příbuznými generála, který zůstal veřejnosti téměř neznámý. Zjistil, že Heidrich o svém osudu vlastně rozhodl sám hned druhý den po svém nástupu do funkce. Tím, že nechal popravit generála Bílého. Šlo totiž o přítele a také velký vzor jednoho ze členů londýnské exilové vlády. V Rekordéru vám ukazujeme nevšední výkony lidí, přírody a čas od času i různých věcí. Dnes bude naše pravidelná rubrika hodně speciální.